Utíkej. Chodí to, lítaj. Lítaj, lítaj. Burdych, je to rozjebaný. No to je divný, že to říká Burdych se mnou. Je to rozjebaný pro Burdycha, ty vole. Tam byla nějaká zrada. No podívej, ale stoupá pěkně. No tady stoupá. Tady by ona startovala. A klesák. To má dobrý. Pej se ty vodo, hele, bum. A tak je dobrý, že tady nechaj, ať si svýho osudu vyšlo. Jo, jo. A zkouší točit pěkný, ty jo, no, pěkný. No ale pěkný, a docela pěkný, to že bylo černý stát, musí utíkat, ale musí utíkat ty vodo, musí utíkat ty krásu. To je zabijárna tohle, to je zabijárna jak zmrt. O 20 centiáku dále už tam vysadá. Ty no právě, to je hustý ty vodo. Ale už to si z toho nedělala, vole. Ne, ne, ne. Ty, a ty to lítá. Dobrý materiál, tam se mi líbilo. Ty jo, Davide, opatrně. Já říkám, že mi pomůžeš, víš, ty vole. Pěkně točí, ale pěkně. Tam hodíš takovou roubu. Ty jo. Ne, počkej, to asi srovná. Víš do ruce. No, stoupá to, fouká dost teda. A stoupá to. No, odvážný jsou ty. Jo, no, Davide. A počkej.
tady mám. Pozor tam na to ouško, ty hoši, už docela rvete tam, ty jo. A už není nic, vík. No, dobrý. No, ne. Ještě trochu, děkuju. Neudoval tuhle šňůra, je to dole, děkuju.